Zlínský magistrát novelizoval koncem minulého roku vyhlášku o volném pohybu psů, která budí dodnes mezi pejskaři vášně. Zakázal totiž se psy průchod některými parky. Pejskaři však boj s radnicí vzdali a rozhodli se k neobvyklému kroku. K jakému? O tom jsme si povídali se spoluzakladatelkou aktivity I pesie město Zlín Petrou Benešovou. Dobrý den, paní Benešová. Vy jste se rozhodli vydat unikátní letáky, které mají informovat občany Zlína o tom, jak vychovávat psa a vůbec jak s ním zacházet. Co všechno, jaké informace na tom letáku lidé najdou? No, my jsme se především rozhodli udělat takový edukativní a osvětový letáček, abychom informovali všichni občany, kteří se potkávají s pejsky, ať už jsou to majitelé, nebo ať už jsou to spoluobčané, kteří třeba pejsky ani nemají, tak aby věděli, jak se k němu chovat, jak se k němu přiblížit, popřípadě co znamená žlutý šátek, když pejsek má, co vlastně dělat s dětmi, když se chtějí přiblížit pejskovi, jakým způsobem reagovat. Protože v podstatě tady neexistuje žádná osvěta, neexistuje žádná edukace, tak jsme se rozhodli jít tady do tohoto letáčku. V podstatě v momentě, kdy jsme ho vydali, tak jsme ho začali distribuovat a zjistili jsme velice pozitivní ohlasy, a to nejen z řad tady místních občanů, ale i z okolí, z celého kraje se nám ozývají lidi, že by chtěli naše letáčky rozdávat, což nám udělalo velkou radost. A vy jste zmínila některé informace, které tam ti lidé najdou. Zkuste být konkrétní, jak teda by se měly děti chovat, když potkají psa, nebo dospělí, když potkají psa, protože jak jste zmínila, té edukace obecně ve společnosti není, ale přitom my jsme vlastně jeden ze států, kde je nejvyšší podíl psů na hlavu. Tak určitě by, pokud jdou děti s rodiči, tak určitě by rodiče neměli děti nabádat, aby se přiblížili k cizímu pejskovi. Protože v podstatě nemůžou vědět, v jaké situaci ten pejsek je, jestli je socializovaný, jestli nemá nějaký problém, jestli třeba není po operaci nebo není ve výcviku. Vždycky je to o tom, aby ten rodič byl zodpovědný za to své dítě. My nemůžeme jako pejskaři vědět, pokud rodič jde v parku s dítětem a to dítě je prostě normálně běží a teďka uvidí pejska a chce k tomu pejskovi se přiblížit, tak je na tom rodiči, aby si toho pejska, teda toto dítě pohlídal, protože my nevíme, do jaké reakce dostane to dítě toho pejska, jo, protože děti mají tendence na ty zvířátka šahat, strkají jim ruky do huby a prostě není to něco dobrý. Jo, rodiče špatně prostě vedou děti tady k tomu, v té výchově. A čím to podle vás je, že rodiče vedou špatně děti k výchově zvířat? Protože oni nemají ty informace. My se snažíme jít s tou edukací i do škol, snažíme se vydávat další informační letáčky, které teďka připravujeme, a chceme tam instruovat rodiče hlavně, aby věděli, jak se těm pejskům chovat. Protože rodiče, kteří třeba pejsky nikdy neměli, tak taky nemají ty znalosti, neví, jak se chovat. Jo? Takže je to takové oboustranné. A pokud my jdeme jako majitelé ze psy, tak samozřejmě bychom měli mít pejska ovládnutého, to znamená, buď ho máme na vodítku, nebo by měl mít nějak jinak ošetřený, pokud je to pejsek, který třeba má nějaký problém, tak doporučujeme ty žluté šátky. Jo, prostě pokud pejsek má žlutý šátek, tak je evidentní na dálku, když je tento pejsek má nějaké omezení. A neměli by se k tomu přibližovat vůbec nikdo, jo, cizí, jo, bez souhlasu toho majitele. Vždycky je to na té domově, jo. Ono vlastně v tom letáku jsou informace nejen pro lidi, kteří pejsky nemají, ale i pro pejskaře. Jaké? No, pro pejskaře určitě jsou tam, máme teda pejsky, máme je pro radost, ale máme taky nějaké povinnosti. A my tady máme, samozřejmě se potkáváme s tím, že hodně pejskařů po svých pejscích neuklízí exkrementy. Nabádáme je tady k tomu, aby se o to postarali, když pejsek prostě udělal svou potřebu, tak aby ten pejskař, nebo ten majitel toho pejska, aby to zvedl a odhodil do nejbližšího obkouše, který je k tomu určený, protože za to, že nezbíráme, jsou pokuty. A my chceme, aby jsme neplatili pokuty a spíš ty penězky, aby ti majitelé pejsku věnovali na očkování, na výcvik, případně na další nějaké prostě předměty, pomůcky, které ten pejsek potřebuje, když nemůže potu. Ono hlavně ty exkrementy, které po sobě zanechávají ti páničci, jsou často důvodem, proč všeobecně veřejnost ty pejsky nemá ráda. Jsou tady vlastně dva aspekty.
Jsou to hodně, hodně lidí, kteří třeba si to vůbec neuvědomí, že všem ostatním slušným pejskařům tím škodí. Setkáváme se s takovým tím přístupem, no a co, já se za pejska platím, tak prostě tak ty exkrementy za mě někdo pozbírá. Snažíme se těmto lidem, když je vidíme, tak určitě edukujeme, říkáme jim, že by se měli o svého pejska postarat a s tím souvisí i tady sbírání těch exkrementů. Takže to už vlastně funguje. Děláme to běžně při svých vycházkách, když někoho potkáme, tak určitě upozorníme. Co je další věcí, tak se potkáváme s tím, že vlastně my nemáme ani kam odhazovat ty exkrementy, protože v celém Zlíně do poslední doby nebyly vůbec žádné koše na psí exkrementy, natož tak sáčky. A na to jsme upozorňovali od listopadu naši radnici, tak teď se objevily nějaké koše, které jsou na odpadky, nejsou to vyloženě teda koše na psí exkrementy, ale pro sáčky si dle radnice máme chodit na radnici. Takže v případě, že pejskař půjde po nějaké vycházkové stezce, nenajde tam koš, nenajde tam sáček a pokud on si zapomene ten sáček doma, což se může stát, může samozřejmě, tak dochází k situaci, kdy on vlastně neví, co s tím experimentem má udělat. Jo, pokud poblíž není nějaký list, trávy nebo prostě nemá s sebou nějaký kapesník. Ono vůbec vlastně přístup města Zlína k pejskařům a novelizace vyhlášky o veřejném nebo o volném pohybu psů byla hlavně asi možná i důvodem, proč ten leták vznikl. Je to tak? Ano, určitě to tak je, protože radnice tady vydala novelizaci vyhlášky na podzim. My jsme se teda k tomu ohradili, protože se nám tam určité věci nelíbí a chtěli jsme poradnit si, aby tu vyhlášku upravila dle potřeb prostě nás pejskařů. My v centru Zlína, v širokém centru, nemáme kam s těmi pejsky jít na travnatou plochu. Všechny parky jsou nám znepřístupněny, všude máme zákaz vstupu pod nějakou restrikcí pokuty. Jo, to je to, co nás vedlo k tomu, že vlastně radnice tady dělá restrikce pod pohruškou pokud. Nemáme možnost pejsky venčit na travnatých plochách v centru Zlína, zbývá nám beton. No a tak jsme se rozhodli, že pokud není osvěta, tak si tu osvětu začneme dělat sami. Protože si myslíme, že než restrikce a zákazy, tak si myslíme, že ta osvěta a edukace je daleko důležitější a účinnější, než něco zakázat. Pokud něco zakážu, tak ty lidi samozřejmě jsou z toho nervózní, nelíbí se jim ten přístup a vznikají konflikty. Pokud začnu něco edukovat, něco zdůrazňovat, něco tou osvětu vlastně šířit, tak už vlastně edukuju nejenom ty pejskaře, ale edukuju celé to široké okolí a naučím vlastně lidi žít společně, protože ti psi prostě do města patří mezi lidi od jak živa. A myslíme si, což je další vlastně jedno takové téma toho našeho letáčku, že by si lidi měli uvědomit, že to není jenom pes jako zvíře, ale že to je společník, že to je přítel, že to je pomocník. A hlavně třeba zdravotně znevýhodnění občané, který mají psy vodící, slepecké, tak si musíme uvědomit, že tyto psy jsou velmi důležitou zdravotní pomůckou. Město Zlín, respektive magistrát města Zlína se hájí tím, že má zhruba 9 ploch, ve kterých je možné pejska volně venčit. No, ty plochy jsme také připomínkovali, protože jsou to plochy nevyhovující. Jedna z velmi kontroverzních ploch je vlastně na jižních svazích na největším sídlišti, kdy hned vedle je krásný centrální park, kam s pejsky nemůžeme, ale hned zatím pod lesem, kde je velká plocha, která je nám sice určená, ale je to plocha, kde se pohybují divočáci. Ta plocha je totálně rozrytá, večer posetnění v zimě ve 4 hodiny odpoledne už tam prostě je to nebezpečné, nemůžete tam jít. Je to i taky nebezpečné z toho důvodu, že ta rozrytá plocha je opravdu jako když tak akorát na zvrtnutí kotníku. Na této ploše není také žádný koš se sáčky, není to nějak jako upravované. Teď jsme tam byli před 14 dny a byla tam 1,20 m vysoká tráva, takže tam taky asi nepůjdete s dětmi venčit psy. Ale tak co ty ostatní plochy, těch 8 zbývajících, jsou také nevyhovující? Nebo je jich málo těch ploch? Je jich málo a jedna ještě, co třeba je v centru města, tak ta nás úplně jako, chci říct, jako rozesmála, protože je mezi
mezi dvěmi hlavními cesty a uprostřed té plochy jsou koleje, kde jezdí vlak, jo, takže asi tak. Tohle jsme taky připomínkovali, nicméně si myslíme, že radnice jde prostě striktně podle práva, ale nejde podle lidskosti. Nejde na to selským rozumem, jak vlastně ty pejskaři z nepejskaři dá dohromady, spíš je to naopak. Ale tak my opravdu už teďka jsme v té fázi, kdy jsme si tu edukaci vzali pod svá křídla, snažíme se chodit mimo centrum města, hledáme nějaké příležitosti, kde bychom mohli udělat i velké edukační akce. Máme už spoustu podporovatelů, partnerů, díky nim se nám podařilo i ty letáčky vydat, protože jsme si na to museli v podstatě nějakým způsobem vydělat. Myslíte si, že když se vám podaří edukovat tu společnost, že se i změní přístup radnice? To my nevíme. My doufáme, ale nevíme. Jo? A rozhodně na to úplně ani nespolíháme, protože prostě tak, jak říkám, nastavili jsme si svoji cestu a od té si neustoupíme, protože není nic jednoduššího, než lidi naučit něco, nebo prostě minimálně se o to pokusit. Když budu sedět někde doma a budu na to nadávat, tak se nic nezmění. Zkusili jsme spoustu jednání, jsme měli s radnicí, zkoušeli jsme to, nic se nezměnilo. Takže máme třetí cestu a to je ta, že jsme to vzali do svých rukou, do svých finančních prostředků. Začali jsme se kolem toho více prostě pohybovat a opravdu jako si myslíme, že minimálně tou osvětou získáme spoustu lidí na svou stranu. Magistrát se hájí také tím, že vlastně z těch poplatků se psů, kterých je ve Zlíně zhruba 6 tisíc, získá ročně kolem 2 milionů korun. Na druhou stranu mnohem více stojí například provoz městského útulku a to více než 4 miliony korun, samozřejmě úklid a tak dále. Víte co, my zase říkáme, že máme tady vybudované cyklostezky, máme tady vybudovaná dětská hřiště a ty nejsou zpoplatněné. My máme pejsky, za které platíme a v podstatě do toho města, do toho centra nemůžeme. Jo, jedna věc je prostě, že tady máme útulek, ano, dobře, ale ty útulky už i teď se třeba začínají prázdnit. Jo? Teď vychází spousta článků, že pejsky je velká nouze, takže v útulcích je čím dál méně pejsků, tak ono je to takové jako sporadické, jo? Že... Můžeme se bavit o tom dlouze, jo? Jako co by se mělo spoplatňovat nebo ne, ale v podstatě cyklostezky i dětská hřiště jsou budovány z peněz radnice a parky taktéž jsou udržovány z peněz radnice a proč by teda nemohl být útulek udržovaný z peněz radnice a navíc, když my jako pejskaři přispíváme velkou částku. Vlastně ten důvod, proč znepřístupnili některé parky pro pejskaře podle radnice, má být ten, že jedná se o jakousi bezpečnost dětí, protože mnozí pejskaři nedodržují vyhlášku, pouští tam ty pejsky na volno a ohrožují vlastně bezpečnost těch dětí, což je také vlastně i nejčastějším přestupkem, který radnice řešila, bylo právě to, že nedodržovali pejskaři to, že by měli mít pejska na vodítku. No, tak co víme, tak za rok 2018 bylo nějakých 57 stížností za celý rok na pejskaře, takže to si myslíme, že není zase taková velká položka a za další, pokud my chceme pouze tím parkem projít, protože nás to jako pejskaře omezuje, když jsme ve městě, tak musíme nadaleko obcházet celé město, celé centrum, protože v podstatě jsou tam dva parky, které jsou nám nepřístupné. A my máme opravdu zakázáno i na vodítku projít s tím pejskem parkem, jo? Což jsme chtěli jako aspoň to minimum, že bychom měli pejska na vodítku, prošli parkem po zpevněné komunikaci, aby jsme si mohli zkrátit cestu do centra města. Ani to nám bylo povoleno. Takže tady chybí opravdu ten selský rozum. Jo? Jako, určitě chápeme stížnosti rodičů, to určitě, ale jsme tady všichni jako obyvatelé a měli bychom se naučit spolužít a to je ta osvěta. Jo, pokud my zakážeme těm pejskům všechno, to znamená, ty děti se třeba s těmi psy ani nepotkají už potom. Já jsem teď byla jenom takový pěkný příběh, teď jsem koupila takovým známým dětem, co máme, tak jsou to dvojčátka tříletá, koupila jsem jim krásnou knížku ilustrovanou. A první, co bylo, tak přede mnou otevřeli obrázek a tam byly děti v parku s pejsky, čtyři pejsci na volno, děti si s těmi pejsky hrály, což bylo i v minulosti hodně normálně běžné. A ty děti se na mě podívaly a tříleté děti mi řekly, to je to a naši pejsci nesmí do parku. A já říkám, ne, nesmí. Takže vlastně oddělujeme to přirozené od sebe. Takže ideální stav podle vás by byl jaký?
Ideální stav by byl, abychom se potkávali vzájemně, abychom se naučili s těmi pejsky žít, aby rodiče věděli, co mají dětem říct, když uvidí pejska, aby děti věděli, co mají dělat, když uvidí pejska, aby i rodiče to věděli. A samozřejmě se to týká i seniorů, protože hodně seniorů se třeba pejsků bojí, ti, co třeba nemají ty pejsky. A my opravdu chceme jenom to, abychom měli nějaký lidský přístup z radnice s tím, že bychom fakt chtěli použít ty parky na ten průchod a na to prostě zpříjemnění i té naší cesty do toho centra. Paní Benešová, já vám děkuji za rozhovor a přeji hezký den, nashledanou. Děkuji, nashledanou.